Jak vypadá aplikace, prostřednictvím které můžete nahlásit závadu v ulicích města? Jak se lidé bavili na folklorním festivalu v centru západu České metropole? Nebo díky kterým projektům bude Plzeň bezpečnější? I to se dozvíte v dnešním dílu pořadu Plzeň v kostce. Plzeňská radnice vyhlásila granty v oblasti kultury. V letech 2016 až 2019 město podpoří významné kulturní počiny celkovou částkou 128 milionů korun. V minulosti tímto způsobem získalo finance například Divadlo pod lampou, Galerie města Plzně nebo Filmový festival Finále. Žádosti o grant se přijímají do 13. července. Které projekty získají finanční podporu, bude jasné do konce roku. Aplikace, jejímž prostřednictvím můžete okamžitě upozornit na závadu nebo nepořádek v ulicích města. To je aplikace s názvem Plznito. Problém je možné nahlásit na webu plznito.cz a k dispozici je také mobilní verze pro chytré telefony. V aplikaci je asi 11 kategorií, takže se tam dá hlásit nebo zacílit od dopravních značek, veřejného osvětlení, nepořádku na zastávkách, nepořádku kolem kontejnerů, dá se upozornit na autovraky, dá se napsat nebo upozornit na to, že nepořádek v pískovištích a tak dál. K oznámení lze pomocí chytrého telefonu přidat i aktuální fotografii přímo z místa. Problém se pak okamžitě dostane k příslušnému úřadu. Když dáte přidat závadu, tak v aplikaci Plznito se objeví terčík. Ten terčík na začátku je modrý a značí, že byla přidaná aplikace nebo že byl přidaný požadavek do aplikace. Je na mapě, takže je vidět, kde hlásíte danou závadu. Jak jsem říkal, můžete tam dát fotografii, nějaký popis. Odešlete to, dostane se to k nám na kontaktní centrum, kde operátorky na to zareagují. V tu chvíli se terčík na mapě označí oranžově. To znamená, že na problému se pracuje. Pokud je závada vyřešená, terčík zezelená. V principu to, že město dostane poměrně rychle od občana informaci, je pro nás efektivnější, než kdybychom vlastními silami měli vyhledávat a monitorovat závady na městě, takže se zkrátí vlastně čas odstranění celé závady a zároveň si myslím, že to funguje i jako projev zájmu města odstraňovat nešvary nebo nepořádek na svém území. Aplikaci, která je zdarma ke stažení, si lidé už zvykli používat. Aktuálně je v ní kolem 200 hlášení a další přibývají každým dnem. Vnitroblok ulic Plachého a Korandovy, takzvaný plac a sídliště Vinice budou bezpečnější. A to díky projektům prevence kriminality, na které město získalo dotaci od ministerstva vnitra. Ve dvou problémových bytových domech v lokalitě plac se budou například instalovat bezpečnostní dveře, nové schránky nebo osvětlení. Na Vinicích se zase rozšíří kamerový systém v místech, kde často dochází k majetkové a jiné pouliční kriminalitě. Plzeň se trvale snaží šetřit peníze vynaložené na spotřebu energií a vody. Program snižování energetické náročnosti budov existuje v Plzni už od roku 2000 a podle odborníků šetří desítky milionů korun. Do programu se zapojily budovy v majetku města, kde se energie hradí z městského rozpočtu, a také příspěvkové organizace a organizační složky Plzně. Sleduje se několik oblastí energetiky u budov, to znamená, že sledujeme například technický stav budovy pro vstupnost tepla, potom oblast, která se týká samotné spotřeby energie a potom za třetí oblast přístupu k energetickému manažerství zmiňovaných správců. Nazbírané informace účinně zobrazuje takzvaný energetický terč. Za jehož vynalezení získali energetici dokonce i prestižní ocenění Energy Globe Award. I díky podobným efektivním nástrojům město šetří na spotřebě energií a vody vysokou částku. Oproti letům 2000, kdy tento program začal, tak došlo k úspoře 36%. To znamená, že město, kdyby dále spotřebovala tolik energie jako v roce 2000, pak by zaplatilo na energiích o 30 milionů více. Plzeň sleduje spotřebu energií u 135 budov. V drtivé většině se díky systematickému postupu daří náklady snižovat. Jedna z nejvýznamnějších kulturních akcí v Plzni i v plzeňském kraji, Filmový festival Finále Plzeň, má nového pořadatele.
V příštích 4 letech by se podle doporučení odborné komise měla ujmout organizace společnost Film Service Plzeň SRO. Výběr, který už schválili radní města, musí odsouhlasit ještě zastupitelé. Jasno už je i o pořadateli festivalu Smetanovské dny. Ten bude, pokud výběr projde zastupitelstvem, až do roku 2018 i nadále v režii Plzeňské filharmonie. Vystoupení folklorních souborů z České republiky i zahraničí, například z Bulharska, Kypru, Portorika nebo Velké Británie, si užívali lidé v ulicích Plzně na Mezinárodním folklorním festivalu. Desítky účinkujících předvedly lidové tance jednotlivých zemí a návštěvníci si také mohli leckteré z nich pod vedením instruktorů sami vyzkoušet. Na akci, která má tradici od roku 1997, se představily i nové směry lidové hudby a tance. Akce s příznačným názvem Mámy mají volno aneb s tátou za dobrodružstvím bavila nejen tatínky s dětmi o prvním červnovém víkendu. Na dobrodružnou cestu v okolí Seneckého rybníka, kterou připravil odbor sociálních služeb magistrátu města Plzně, se vypravili davy lidí. Účastníci plnili úkoly a v cíli na ně pak čekala odměna. Z dnešního dílu pořadu Plzeň v kostce je to všechno. Příště se podíváme třeba do nově otevřené části Vědecko-technického parku Plzeň. A chybět nebudou ani záběry z letní olympiády dětí a mládeže.